Tak to pozvání se asi neodmítá, ne? Nebo už se to taky stalo, že to někdo odmítl? To vidíte, to mě ani nenapadlo. To jsem možná měla odmítnout. Tak já si myslím, že se mi asi bude ptát na knížku, kterou jsem napsala. A pravděpodobně bude chtít vědět, jestli jsem se s někým seznámila. Kdy byl naposledy na rande a jaký to bylo? Těším se, cítím se dobře. Měla jsem se asrat panáka, ale celý leden nepiju, takže to musím zvládnout střízlivě.